Dámy a pánové, já si tam mýho dalšího dílu na hru Assassin's Creed Brotherhood. Skončili jsme tady v těchto těch misích, což bylo donést ten dopis Machiavellimu. Já jsem tohle myslím už natáčel, ale to video se mi prostě seklo bandikam, jak asi má problémy s Assassin's Creed Brotherhood a spadl mi. Takže to jdeme znova natočit, protože tam to video nemám. Úplně se mi celé vyrušilo. Musím na to najít takhle v těch vzpomínkách. Aspoň se můžu do toho fajně vrátit. Tak. Jdeme na to. A doručíme ten dopis. Nesmíme ztratit žádné zdraví. Žádné zdraví nesmíme ztratit. To je základ úspěchu. Hafaní, vole. Tady poznáme takové takzvané vlčky, trošku vypadá jak vlci, jak bychom je popsali. A nechci ztratit žádné zdraví. Poprvé se mi to nepovedlo, jsem to natáčel. A ani teď se mi to asi nepovedlo, co? Romulovi stoupenci. Vzpomínej, kdo to je. Mimochodem, omlouvám se, že teďka nenatáčím. Nenatáčím moc videí, ale teď dáme vzpomínku druhou, to jsou ty nervy síně. Počkej, to už mám v normálním. Chápu to dobře, že už to je v normálním. Jo, dobrý. Chtěl bych jenom říct, že... Co jsem to chtěl říct? Proč nenatáčím videa? Protože teďka už chodím do práce. Nestíhám vůbec, přijdu domů. Jdeme tomu zraní a furt někam ještě když tak lítám. Drž hubu! Ještě někam lítám. Takže já třeba přijdu domů, ale většinou... Kolikrát ještě si ulehnu odpoledne. Teď potom ještě k večeru hrál fotbal, jsem se dělal na Spartu. Když hrála o Evropskou ligu s tou Suboticou, kdo se díval. Takže pak jsem to Pak jsem se na to dodíval a pak jsem šel zase spát, protože jsem se stál do práce. Takže můj první den je dneska, kdy mám čas, a to je sobota. Ne, pane, od středy jsem nenatočil jediný video. Tuším, že jsem vydal ve středu ještě video, protože to jsem měl přetočené v úterý. Ale říkám vám, teď ty videa prostě moc často tolik nebudou. Pokusím se nějaký den si najít, kdy budu mít volný i byt, přetočit hodně videí, aspoň je házet. Ale na samotné natáčení čas fakt mi nebudu. V týdnu, když budu pracovat, fakt ne. Takže. Tak asi. Nervy síně, to je přesně ono. Tak jdeme na to znova. Minule jsme nezvládli, vy to vlastně ani nevíte, jsem nezvládl tu vzpomínku do 8 minut. Vlastně jsem skoro na konci už té vzpomínky, jsem skončil. Teď to bude o rychlosti a o mé šikovnosti, jestli nějakou budu mít. Abych tuhle tu vzpomínku zvládl rychle, ono to není jen tak, já jsem to poprvé, jsem to hrál minule, já jsem si říkal, to je úplně jednoduchý. A ono hele, ono to taky jednoduchý není. To může zdát. A musím zvládnout ty páky. Počkat, tak. No, to je přesně to, co se mi stalo i minule. On neskočil. No. A to je taky důvod, proč nestíhám ty vzpomínky já do toho času, protože týpek kolikrát takhle mimo skočí. Za to může ale trošku i ta kamera, která je taká, jak si trošku. No, teď dokonce mi to trvalo, než to zareagovalo, to je hruza. Tak, a musím trošku rozběh, takže... Tak... Ne. Já vůbec nechápu, proč mi to nejde.
Proč? Tak. Tak, tak, tak. Jo, dobrý. Neskočil. Tak máme první páku. První páka hotová, první páka hotová. Ještě musíme tři páky otevřít. No. Bychom měli. Ne, mě blbne, vole, klávesnice, protože nemáme tam starou baterku a jak si nemůžu najít nějakou funkční, takže asi musím koupit, baterky, mám totiž klávesnici bez kable, mám ji prostě na baterky, jak máte myši, prostě bez drátu, bez drátovou klávesnici. A ono to pak dělá takový psikusy, jo. A. Prober se. Sláva. Já to vždycky věřím tak, že bouchnu z klávesnice a nějak se tam něco nahodí. Něco se tam nahodí. Tady, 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 jasně, jasně, jasně. Tak. Tak, dobrý, nahoru. Teď. Sem. Dobré. Dobré, dobré, teď potřebuji se dostat sem. Tam neskočí, co? Ne. Ne. Chci tam kurva dostat. Tak. Jasně, jasně jsem si vzpomněl, musím tady. Tak. Já to nestím 8 minut, to jako spolehejte, dámy a pánové, už teďka jsem ztratil minimálně 4 minuty, možná 5. Takže jako, teď bych musel udělat taky finish. Bez jediné chyby, opravdu neskutečně bych musel všechno rychle najít. A i tak si myslím, že by mi to nestačilo. A jdeme udělat ten poslední, který by měl být teda. Tady vole skočíš, ty jsi fakt, ty jsi honímír vole. A tu neskočíš vole, ty jsi fakt debil, Ezio. Ezio, teď mi dneska mě štveš, dneska s tebou vole spolupráce není možná. A to je s tebou vůbec velmi složité. Ale skoč tam! Kundo. Rý. S tím, že... Tak. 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 Drž se, Ezio, drž se, protože jak kurňa spadneš, tak se to celé skurví a to mě jako bude hodně štvát. Dobrý. Čtvrtá páka. Hotovo. Můžu dostat nějak zpátky živej, jako. A teď extrémně... Ano. Výborně, výborně. Proskoumej prastaré ruiny, vole. Chodíš někde do podzemí, abys jen proskoumal, vole, staré ruiny. Tak se to dělá, hoši, tak se to... Ne, tak se to rozhodně nedělá, tak to rozhodně nedělejte, protože tak se to fakt nedělá. Teď potřebuju trošku se dostat tam. To asi nepůjde, co? Tu to nepůjde. Tu to fakt nepůjde, takže musím tu dma. A běžíme. Dobré. Kam teď? Počkej, tak to jsem asi podělal, protože... Potřebuju, ano, potřebuji se dostat takhle. Je ta kamera mě dneska prcá, nevím co si ze mě ta kamera dělá za prdel, ale vůbec se mi to nelíbí. Vůbec mě to ne, jako nenadchlo. I. Dobrý. Tak. Tak. Asi tam, ne?
Dobré. Kamero, otoč se a... Ak. Výborně. Teď kampak. Kam mi to radíš? Tady. Myslím, že sem. Tak. Dobrý. Výborně. Teď začíná ta sranda, hoši. Tady mi to vlastně napsalo někde v polovině, jak jsem tady šel tady v tomhle. Téhle místnosti mi to napsalo, že jsem to nestihl do 8 minut. Ale říkám, já to nehraju. Já jako pokusím se o to, protože je 100% prostě, je to pro dobré. No dobré, je to pro dobré ego, řeknu to slovo. Aby si cítil dobře. Že jsi jako fakt dobře snažil, ať ti to šlo ta hra. To je očividně ne, tak je musím tu dva. Ano, a teď na tu hlavu. Nebo na toho vole, co myslím, Cezar ještě nebyl v té době, ne? Nebo byl? Napište si tady do komentu, jestli v té době byl Cezar, já vůbec nevím, já v tom mám nějaký přehled. Já jsem se moc nějak o tak dějiny až tolik nezajímal. Bavilo mě vždycky dějepis a tak, ale že bych vysloveně to holdoval a hledal někde vole na internetu, jak kdo žil a jak žili. To by fakt nezajímalo. Dobrý. Tak. Hezky to zvládnem takhle. A tam spadnu dolů, takže musím zase nahoru. Nahoru. A kam jako nahoru mi řekněte. Teď fakt nevím. Tady asi ne. Ne, už to vidím. Takže takhle. Ty vole, Ezio! Prdele s tebou už. Si jasno, že mají dostat pokebuly. Tak. Tak. Ještě asi nahoru, ne? Jasně. S tím, že teďka půjdem tady. Já jsem stále mi stále nevypršel ten limit. Už, asi minuta, že? Mi zbývá. Chápu to dobře. Ne, to nebude minuta. Teď. Plná synchronizace selhala, ale to vůbec nesere už. Fakt ne. Tak. A začíná druhá část. Tady už budou... Rumuláci. Dobrý. Máš ho hodně rád, máte se hodně rádi navzájem, je vidět, že se asi z nudy jako praštíte po hlavě. Nemám sice pro tenhle ten styl zábavy, pochopení, ale tak jako dobrý. Jo. Musíme najít. Nějak, jak se nám dostal nahoru, počkej, tak takhle. Počkej. Jo, dobré, dobře jdu asi. Já doufám, ty vole, bez hladu bude špatně. To úplně vidím. Jsem dělal špatně. Skočím nahoru. S tím, že... Musím tady, jasně, už jsem si to všiml. Teď musím na druhou stranu, to je v pohodě, sem. Kurva, dobré, ale aspoň můžu už nahoru. Přesně tak. Vidí to, Ezio mi jenom čte myšlenky normálně. Je to možný, ale... Dobré, jsem tam. Dobré, bedna. Tu chci. Počkej, ne. Já chci tu bednu.
Byli idioti, vole. Žádné bitky, jo, nebudou, nebo tak. Jako nemám od toho čekat nějakou bitvu tady, s týpkama. Asi ne. Tam dostat, vole. Tam je páka! Tam je páka, hoši. Tam je páka, tam se musím dostat. A já se potřebuji dostat nahoru, počkej, ale počkej. Tady, že by. Ne. Tak počkej, tak. Já se to úplně jelen. Počkej, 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 počkej. Tak. Tady, tady se nahoru můžu dostat takhle. Dobrý nápad. Jo, jo, přesně ono. Se nedostanu, tak musím turma, ne? Asi. Tak. S tím, že se dostanu turma. Teď si můžu vybrat, že půjdu sem, tak já půjdu turma. Ohoho. Docela jsem jako znervózněl, když jsem to viděl. Říkám nic. A zas. Ale aspoň se dostanu už nahoru, protože se to dobře postavilo. Tak, jako jak tohle můžou lidi stíhat za 8 minut, mi řekni, to se nedá. Člověk musí mít neuvěřitelné myšlení, aby vole všechny trasy hned našel během sekundy. A tuhle. To je fakt udělané pro challenge. No. Dobré, ale jako kam teď, jako mi řekni. Ale jako... Počkej, tady, tady, vole. Juro, sleduj trošku. Co se tady okolo tebe děje. Dobrý. Ty vole, to je tež. To je tež na to, aby se vole zabil. Typek. Je to hodně riskantní. Musíme si ulehčovat práci, že jo. To je kokot. To je kokot. Ne, nebudeme nadávat, ale... Prostě klikám dopředu a typek jde dopředu, ale do strany, že? Já jsem chtěl tohle by udělal. Hej, debil, fakt. Hej, co, neštví mě, neštví mě. Mám taky jenom jedny nervy. Tak, nahoru. Jo, to není pak, aha, já jsem měl prostě vylez tudma. S tím, že... Dostanu sem. Tady nikdo zrovna vystoupenců není. Což je divné, když tady jich bylo úplně moc, ten kam šli ti šulini. Rajčata. Rajčata. Vážně. Mi dáte rajčata. Zase rajčata. Teď oni tady chodí pro rajčata, vole, to ukrytu jenom, ne snad. Není možný. Vole rajčata. Zase rajčata. Hoši, vy tady snad děláte rajčatovou polívku, ne? Nebo mačku. Ty vole, hlavně, že u toho máte peníze. Ty peníze asi. No, tam bude co. Romluv svitek, no, já to číst nebudu, musíte to zastavit a přečíst, ale já to číst nebudu. A tady, ničeho nic se nám ozve východ, no ty vole, na, to je super, jako normálně, jste mě dostali, zase rajčata, že, jako, že se vůbec ptám. Co bude v poslední bedně, že by rajčata, rajčata, nekeci. Jako, dobré, jdeme nahoru, s tím, že hotová mise. A jelikož mě už pomalu utíká čas, tak si tady jdeme třeba koupit nějaký možná zbraně nebo něco. Zlatý kluk úspěchy, jo, jsem zlatý kluk.
Asi jako z těch Florentů asi to myslí. Protože nemám tolik času a další mise, musel bych ji rozpitvat. To se mi fakt nechce. The followers of Romulus. Aha, dobré, tak ještě tu mám kas. This band of false pagans has been terrorizing the city for months and driving the people into the arms of the church. Quite convenient. Exactly. I believe the Borgia are supporting them, but proof remains scarce. That is why the letter is so important. Here it is. I hope you can break a cipher. Cazzo, another encryption. This one was supposed to be legible. They are transmitting them using a code sheet. Without it, we have nothing. Sometimes logic is not the only way to win a war. Andiamo. You said we had allies in the city. Bring me to them. Follow me. To ještě mám sledovat, jo? To jako není ještě konec mise. Tak doděláme aspoň tuhle misi, no, vyšlo to fajně. Já mi to stihnu teda. Modlím se za to, abych to stihnul. Jak mi tady přijde máma. Já říkám, nemám vůbec čas na natáčení, fakt. Tak. We recently began traveling through the tunnels to avoid the guards, but many of the entrances in the city are broken. By using them, we can get to our destination rapidly without encountering resistance. Vejděte do tunelu s tím, že ostrov Tiber, jo. Tunelama chodí, jak nějaký, vole, krysy. To nemám rád, nejsem krysa, jsem asasín. Perdele. Okej. Okay. Dámy a pánové, tady to ukončím, pokud se vám tento díl na hru Assassin's Creed Brotherhood líbil, dejte like, pokud nedejte dislike, ale pokud ho dáte, napište dud, proč to dali, no a my se vidíme u dalšího dílu, tím teda čus.